akademické dny, den třetí. Mezi hlavní událostí tohoto dne patřilo otevření stále expozice Univerzity Palackého ve Vlastivědném muzeu v Olomouci. Před zahájením výstavy se v jednom ze sálů muzea sešli představitelé univerzity, města, kraje a muzea. Na programu byla i premiéra nového univerzitního spotu. O tom všem se stane Olomouc součástí vašeho života a už navždy ji budete mít rádi. Výstava zobrazuje historii i přítomnost univerzity. Stojí za to určitě vidět, že zlovektorská, určitě za to jste vidět tu harmoniku, která tam je, která je něco specifického, že myslím, že normální běžný člověk neví vůbec, co to je, jak to funguje. Velkou pozornost vzbudila věrná kopie původního rektorského žezla. Dále jsou tady vystaveny například standarta univerzity, pečetidla nebo matriky studentů. Exponáty pochází jak ze sbírek Vlastivědného muzea, tak pochází potom ze sbírek například olomoucké pobočky Zemského archivu v Opavě a nebo z historických fondů vědecké knihovny v Olomouci. Takže to jsou asi takové tři instituce, které se nejvýznamnější měrou podílely. Tato výstava je určena nejen studentům univerzity, je určena i studentům středních škol, základních škol, ale bez pochyby minimálně první ročníky by ji měli určitě navštívit, aby si uvědomili, že Univerzita Palackého v Olomouci je skutečně tou prestižní školou. Podobné výstavy nejsou na českých univerzitách běžné. Večer třetího akademického dne byl věnován studentské mši, kterou vedl Jan Graubner, arcibiskup olomoucký. Pokoj Kristův, ať uznává řecky svá. Mše se zúčastnili kromě studentů také čelní představitelé univerzity.